Měli další a další účely. Já bych prosím, byl bych moc rád, kdyby jsme nezmáčkli OK. Jo. Já. Já se potřebuji dostat do flašky teď. Kde pak to je? To je bezpečnostní monitoring. Aha, tak vyřešili jsme všechny technické problémy. Já myslím, že by to mělo fungovat, když se budeme zpátky. Děkuju. Super, tak já se omlouvám. Máme trošku zpoždění, takže to proklikáme lehce rychlejc. Moje jméno je Radek Vašíček. Jsem tady dneska z firmy Alef 0. Nevím, jestli znáte. Pár z vás je naším klientem. Dneska si budeme povídat o bezpečnostním monitoringu a ochrana citlivých informací. Tak, proč vlastně vůbec sbírat a analyzovat informace? Můžeme si představit, že pokud nezbíráme, jsme jako tenhle ten slepý muž. Jo, to je jako třeba, když si sunám brýle, nic nevidím. Takže vlastně, když nemonitoruju, nevidím, neanalyzuju, tak vlastně nevím, že se vůbec něco děje. Jo, přijde mi, že se nic nestalo. Nevím vlastně, co se děje, čeho a koho se vůbec vlastně ten problém v té síti týká. Jestli je problém na mé straně, nebo jestli mi síť zbořil někdo, kdo je napaden ransomwarem, a nebo nějaký jiný útočník. Samozřejmě taky nevím ani, kdy se to děje. Spoustu incidentů se zjistí až po nějaké době. A jak dlouho se to děje? Může se stát, že třeba už půl roku těžím bitcoiny. Samozřejmě, nevím ani, jaké jsou důsledky, které můžou třeba někdy vypadat takhle. Monitoring jako opatření. Bez bezpečnostního monitoringu, nebo bez jakýkoliv monitoringu, je těžko, jak jsem ukazoval předtím, říct, že se něco jakoby stalo, prostě pořád jsem stále slepý. Může dojít k porušení zabezpečení citlivých informací. Například, když to dáme k GDPR, nevím, že mi unikly data, může na mě přijít regulátor, zaplatím pokutu. Potenciálně citelné riziko při ztrátě těch dat anebo při absenci toho celého řešení. Tak, ukážeme si třeba pomocí Flowmonu, českého výrobce na monitoring, jak to funguje. Mám u sebe nějaký kolektor, u zákazníků nebo ve své podsíti mám síťové sondy, díky kterým dokážu vyřešit, jestli třeba problém je na této stanici. Všechno se mi zobrazí v mém hlavním centru, kde koreluji, dokážu poslat zprávu a opravit to.
Samozřejmě další věc, nemusím jenom monitorovat síťově pomocí nějakých sond. Super věc je určitý log management, který postupně mi udělá takovouhle pyramidu. Začínám drill downem v událostech na rozpad menších věcí. Můžu sledovat přístup ke službám, analyzovat, dělat reporty, dohled, audit. To jsou všechno věci, které zapadají do zákona o kybernetické bezpečnosti a i k GDPR. Jo? Všechno s tomu souvisí. Můžu sledovat konfigurační změny a v GDPR přímo, kdy a jakým způsobem přistupují k systému s osobními daty. Monitoring jako opatření. Nemusíme končit třeba monitoringem, vyvíjet log management nebo SIEM, což je jakoby komplexnější varianta, taková vyšší dívčí, ale můžu to postavit postupně a k tomu dojít. Log management samozřejmě nemusí mít jenom bezpečnostní data, může mi to pomoct v provozu, zaloguju všechny události, problémy, cokoliv, co se stalo, mám o tom důkaz. A SIEM samozřejmě nemusí být jenom SIEM. To je samozřejmě takový buzzword pro nákup některých řešení. Pomocí Splunku můžeme monitorovat a připravit se na GDPR, dá se říct, můžu si namapovat takhle celou síť, zjistím, jakoby, kolik uživatelů, vidím všechny věci v síti, tady vidím, že vlastně jsem připraven v 80% zhodnocení score ze 100. Všechno, co je zelené, je dobře. Problém jsou tady 4 věci, které se najednou smazaly z databázového serveru. Jo, dokážu si díky tomu připravit nebo namapovat si dál, co a jak bych chtěl s těmi daty dělat. Tady vidíme monitoring jako opatření. Je to další obrázek k tomu. Pomocí ISA 27000 bezpečnostního jsem na skóre 72, což pořád není špatný, akorát když je to žlutý, tak už bych s tím měl dál něco dělat, dává mi to nějakou zprávu, že se něco může dít, nebo že tam je nějaký kratší incident. Tak. Jo, tady zase vidíme to Discore, překlikáme to. Náměk zamyšlení. Zpracovám-li monitoringu IP adresy a další daty útočníků. Správně bych to měl v rámci GDPR, dá se říct, jim oznamovat, že jo, protože IP adresa je braná jako osobní údaj. Samozřejmě je potřeba ten daný subjekt informovat, ale dá se to samozřejmě vyvinit a bylo by zbytečný útočníkům dávat najevo, že je třeba loguju nebo že monitoruju a hlásit jim přímo to, že jsem odhalil jejich útok. Takže kratší shrnutí. Bezpečnostním monitoringem je třeba zvažovat nejen opatření, ale i celkově procesy, protože někdy stačí jenom změna procesu, není potřeba měnit všechny technické věci. A samozřejmě určitě bych nehlásil, že zpracovávám údaje toho útočníka a snažil bych se z toho vyvinit. Děkuju za pozornost. Já velmi oceňuji vaši stručnost a údernost, protože jsme nahnali minutky, ale